Ahoj přátelé a kamarádi. Tak a máme tady poslední video z roku 2023. Vlastně opět takové relax video. Takže pokud máte chuť, pojďte se se mnou ještě kousek projet v tom loňském roce.
Tak a to už bude všechno. Paměťové karty jsou prázdné, jsou připravené na novou sezonu 2024. Takže se mějte, jak nejlíp umíte. No a v nové sezóně. Naschledanou.